Takže čau lidi, já jsem Hero a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tu za s Matesem. Čau. A zahrajem si Sky Giant. Vysvětlíš nám je? Taky vysvětlete, mě to nebaví vysvětlovat. No právě proč jsem ti to řekl. No prostě máte Gianty, což víte co to je, to jsou takový ty blbý zombíci. Přerostlý. No, schválně si ho mají i přerostlýho. Jsou to takový zombíci, s kterými jsou 4 týmy, snažíte se jim zničit je. A to je všechno. Z Redstoneu padají srdíčka navíc míň. Určitě znáte Gamera, Jirku a Tajty, ty to točili. Gameříčka. A Gameříček to hrál. My hrajeme na Game Teamu, my máme totiž až moc originální Minecrafty. Tak proto nás nepustí na tam ty servery. Takže to hrajeme na Game Teamu. Zalagovaným. Tak čerpek nemám, protože to šíleně laguje. Já jo. Já to mám A už v pohodě. hrajem. Tady takhle, když vytěžíte emerald, máte levely a tak. Tady máte tady to. A z diamantu vám dává náhodný diamantové věci. Třeba mě body. Z tady toho vám dáme buď srdíčka navíc, nebo míň nám dají. My jsme totiž VIP, tak dostaneme vždycky srdíčka navíc. Mám to ještě risknout? Ne, tak už mám jen jedno srdíčko navíc. Co to je pořád? Já mám absorption a regeneration. Pořád. Hej, zapomněli jsme volit pro mapu. To je jedno. No, já tady znám jen jednu, což je tady ta. No, taky bychom mohli... Já už umírám. Já to slyším, já přímo. Co to bylo? A ty? Takový hitování tebe. Ne, já vyhodil diabotky do vojdu. Mě to buglo. Já vyhodil diabotky do robotky do vojdu. Chceš? Ty máš navíc? 2. Aha, tak dáš. Chceš krumpáč diamantovej? Já mám. Aha. A nemáš ještě nějaký čas brnění navíc, dia? Helmu, meč. Jo, meč mám, ale helmu nemám. Já v podstatě diamantový mám jen zatím krumpáče pořád. A? Kde seš? Tady, za tebou. Ty jsi Hunter, ne? Se jmenuješ. Ne. Aha, tak nebyl ty. Ty jsi mu to hodil? Chtěl. Ale naštěstí ne. Tak mě to je jedno, je s náma v týmu. Jo, mám dia chestplate. Mám na luk. Jo, já jsem Foodia. Ale teď tě potřebuji najít. Vesničanovi. Já potřebuji dia kalhoty, jestli máš. Nemám. Jo, tak si je koupím u vesničana, no. Ne, já ti zkusím tady dia jeden. Ale stejně budu muset nakupovat u vesničana. Tak u vesničana si koupíme kalhoty, šípy. A koupíme ještě jídlo. Tohle je překupník drog, když tak, kdyby někdo nevěděl. Tady ten... Já jsem u obchodníka, u villagera. Házím bordel pryč. Sebe. Jo, ty sbíráš ten všechen můj bordel, viď? Ne. Škoda. Já si potřebuju vzít nějaký ten crafting a tak, víš co? Prostě TNT. Já si Máš luk? Ne. Tak si ho koupu u villagera. Tady je hodně výhodný luk. Koukej, já vždycky, když jsem hrál to Sky Giant,
tak normálně tady na ostrově vždycky někdo položil to. TNT. Ne. Enchant. No tak si ho můžeme přinést, že jo? Jo. Můžeme jim ho tam vykopat, aby ho neměli v ostatní. Jdem pro něj teda. Na enchant. Ne. Ty jsi spadnul? Jo, já jdu čurat, tak vydrž. On má prostatu určitě. Ne, já spadnu do pavučiny, než přijde, tak já vylezu z té pavučiny. Tak nevím, co říkat, prostě. Já chci právě točit hodně s lidma, abych... aby nebylo ticho v těch videích, jak to je. Tak, vidíte to, takhle jsem většinou ticho. Když hraju sám a s Matesem právě si povídáme a tak. Jsem tady. Jo, řekl jsem, že chci právě převážně točit s lidmi. Mám enchant, mám ho na ostrov, beru. Mám enchant, jestli chceš si enchantovat. Je u villagera, jo. Jo a pozor na to, když na nás útočí, můžeš napsat lomeno rekal. Nemusíš čekat. Sharpness 1 beru. Power 1. Já si jdu vytěžit nějaký ten... Z čeho? Emeraldy, viď? No, jako v UHCčku. Já chcípnu. Proč? Je to seru už. Neboj, věci ti zůstávají. Proč se zapaluju? Neboj, věci ti zůstávají. Což je jediný dobrý na téhle hře. Tyjo, já mám strašně blbý enchanty. Chceš enchantlý boty? Někdo nám Nechci. hituje Gianta. Tak ho zap. Já nevím, kdo to je. Ráno vstávali v 5, všichni odešli a 1 hodinu byli po 1 hodině byli doma. Tak, takhle to. Zabijím ho. Zabil za. Nevím. Už ho nehituje, takže asi jo. Já spavnul do pavačiny, mě hodil, on měl knockback. Já tady mám emeraldu. Tak jako já si musím dokupovat věci. Je to strašně... Hej, už My nás... nejsme... My jsme modrý. Ne, červený. Červený, viď? Nám hitujou zase. Ty vole, já se na to vyseru. To neumíte ohlídat. Já na ně útočím, on střílí od někud. Tak schválně, kdo mě dá? Jo, nedal mě. Až tam někdo je. Hej, já nemám věci. Hej, do mě Jo, zabil jsem dalšího. A zbylo mi 1 srdíčko jako. Oh. Ne, další, kurva. Hej, kde je Giant? Tady. Jo, zabili jsme ho. Ty vole, já mám 1,5 srdíčka. Fire Residence. Já potřebuji nějaký regen.
Další Fire Residence. Já mám Slowness a Blindness. Nechceš to vyměnit náhodou na nějaký... Nevíš, kde jsou nějaký emeraldy? No, Kurva. já už si ty... Už na nás se útočej. Asi 5 hodin jsme měli ty buchty, vej. No. Dáte ho. Jo, je neviditelný. Já jsem nedělala velký, byly malý buchty. Takže ho nedáte. Ne. Já ho nevidím hlavně. Tady je. Já přemýšlím, odkud do něj střílí. Počkej, stůj. Dobrý, už tady není. Hej, tady je. Já jsem právě začala, už potom jsem to měla všechno hotový. Hej, on je v Giantovi. Kryj Gianta, já ho zabiju. Ne, on nás zabil, tak dáme ještě jednu hru. Jo. Musíme dát ještě jednu. To nejde, ono by měli zrušit ty, třeba... Hej, teďka půjdeme rovnou ráž. Ne. Ale víš co, z ničeho nic. Sky Počkej. Giant kolik? Jdeme zas... Tak pojď 19. Jo, pomalu. Do jakého týmu? Červený. Ne, nejde. No, protože ona říkala, kdyby něco, že má Můžeme do žluté jdi. Jsem tam. ozbrojené děti maskátka na ulici mostu. A jestli chceš, můžeme jít do red i. Jo, já tu nemám pití žádný. Čekaj, já se skočím pro pití. Dobrý. Hej, jakou mapu dáme? Tu, co jsme měli teďka? Co? Dáme tady tu mapu, co jsme měli teďka? A kde se volí mapa? No, tu, co jsme měli teďka, nebo tu úplně předtím, co jsme měli? To je jedno, dej tu, co jsme měli předtím. A nebo tu, co jsme Teďka. ještě neměli? Nebo tu, co jsme neměli. Halloween Day. No, ta vyhraje. Ono to ušlo z Ameriky. Hele, kolik mám srdíček navíc? Žádný. Tak mám minus. Mám plus 1. Ale to pití jsem si neměl dávat. To jsem tady mám asi v pokoji pár let. Asi už, jak to je cítit. Já rychle skočím pro ten enchant, jo. Natěšíš mi nějaký ty věci. Jo. Těžím všechny dia. Co mi stoupí do cesty. Hele, kolik máš goldu jen tak, mi napadá. Že mi je můžeš poslat. Čeho? Goldy. Napiš lomeno give gold a Nick. Čekej, lomeno give gold. Her. No, co z Napiš lomeno give gold. Moje jméno a množství zlata. Jo, já bych. Hodně štěstí, Mates. To napíše vždycky při začátku. Sobotu ve 12 hodin se zavřelo a otevřelo se v pondělí. Nevím, proč jsem si vzal zase. Mám pro tebe helmu. Jo, já enchant. Pokud tam budu dřív.
A meč mám pro tebe, Dia. Jo, já nemám nic, dia. Hej, střílej po mně. Mám chestplate. Dia? Jo. Ne, pomoc. Pojď rychle na ten, do boku, kde na nás z pravé strany jdou. Modrý. A mám kamenný meč na ně. Pojď rychle, útočí na nás Blue. Jo, teď... Ale tak já se odsaď jen tak nedostanu, víš jak jsem tady zakopaný dole. Napiš lomeno rekal. Portne ti to nahoru. A jak to máme? Rekál normálně, jo. Lomeno rekal. Nebo rychle dojdi tam nahoru. Tyjo, to bylo těsný, někdo tam stihl dojít. Podívej se, kolik má náš Giant už HPček. Kolik? 86 ze 100. Na? Jo, krumpáč. Máš nějaký jakoby oblečení? No jenom to, co jsem ti hodil. Nic víc. Jo, tak já si to koupím u obchodníka. U překupníka drog. Promiňte lidi. To je náš překupník drog. Hele, nechci si enchantnout. No asi jdu, no. Já tady mám enchant, jestli chceš. Tak počkej, já si jenom dokoupím brnko. Co mám na sobě? Helmu a chestplate. Hele, nekoupíš mi helmu? Já jsem ti házel. Ne, právě. Já ji Tak nemám. na. To mi chybí. Díky. To by hodím takhle bordel, no. Tyjo, tam nic neměl kromě projectile protection. Já mám zatím protection. Tak ty se máš docela. Víš, co to tady mňouká? Co? Mám zkusit ten redstone. Cože? Mám zkusit redstone. Nic. Můžeš. Jo, minus půl srdíčka. Plus 1 srdíčko, už to zkoušet radši nebudu. Hej, mám 2 levely navíc. Hodili by se mi levely teda. Já jsem dole, jo? Bacha jde na nás zelenej. Jo. Jestli se neotočil. Já rychle enchantuju, než na nás půjde. Jo, otočil to. Kdo má míň ještě? Kdo na nás předtím utočil? Blue, že jo? Jo, já si ještě musím koupit jídlo. Hej, půjdeš se mnou? Půjdeš se mnou na někoho? Na koho? Tady vedle nás, jak jsou. Já jdu za tebou, kde seš? Tady, u obchodníka. Pojď tady na ně. A ty Blue. Já mám tak... Umíš parkour malinko, viď? Díky, zabil jsem ho. Musíme se k němu dostat. Půjdeš ty normální cestou a já to obejdu, jakoby. Aby si mě nevšimli, bereš? Ty půjdeš takhle přístupovou cestou a já se vyskáču někam na strom a tak. Ne, jdou na mě. Za mnou.
Jo, Pojď sem ke mně. útočí na našeho. Útočí na našeho. No, teď já už se stahuju. A je to ukazatel. No. Asi tu máme nové město. Jo, tady ta hra je nějak nepovede. Já jsem umřel. Jo, já to doufám, že stíhám. Ne, tak tady jsou dva, jako. Zabil mě. Já to tady s ním peru. Zabil jsem ho. A ještě Jo. jednoho. Ne! Je mu zbylo půlka srdíčka. Tak pojď to na lobby 1 ukončit. Napiš lomeno lobby 1. Já budu muset jít zepsat, tak pak si můžeme ještě No, zahrát. já to ukončím právě, už to video. Pojď sem, tady za tebou. Já tě nevidím. Kde? Já jsem u spawnu. Jakoby. No, tady. Tak asi pro tady to video by to bylo vše. Otoč se. Jo, tam jo. Jo, tam kam ukazuju. Na druhou. Ačkej. Podívej se na mě. Tak asi To nejde s tou F5. Tak čau. Lidi, čau.